Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel, až budu zarát! Čusas, hnuses, lidi, zdravím vás u dalšího videa z DayZ-ka. Tentokrát je to s Victim, protože svater má ban. Ahoj, Victy. Čusas, mrdus. Pozdrav. No nic, takže, abych vám přiblížil situaci. Svater dostal ban za jméno Svater. Takhle mě to řekl, že prej to takhle bylo, ale je hlavní... Cheatoval, a to všichni víme. Cheatoval, jo, Svater má cheaty, no jako tak to, no ale tak nějak se vymluvit z toho musel, že jo. Ne, nevím, Svaterova angličtina je trošku na takový jiný úrovni nebo horší úrovni, takže možná si to přeložil nějak jinak, nevím, ale jako každopádně on nikdy cheaty neměl, takže nevím, za co mohl dostat ban, jo, no to je jedno. To teď nebudem řešit možná potom ve videu. No, já jsem se připojil, někdo mě zabil. Spavnul jsem se nedaleko Las Venturas, někdo mě chtěl zabít znova, ale nezabil mě. Já jsem normálně na... Jak bych tak udělal? Tak na zmrda, jako prostě... Prostě... stay zmrd. Tak normálně jsem dal lomeno kv. A prostě leave. A tak. No a v tom... No a to... Já už jsem právě nestihl. No a... No, ty jsi to právě stihl. Ale... Victim měl lagy, jo? On se odpojil. A připojil se zrovna, když já jsem se odpojil, takže ten zabiják zabil Victyho a ne mě, no. Nic, já se zkusím připojit a uvidíme, jestli tam ještě bude. Já jsem měl zlomenou nohu, ale žil jsem. Hele, tady jsou tvoje věci. Já už jsem teda doběhl tam, kam jsem... Tam, kde jsem zdechnul. Kamo, jsou tam tvoje věci. Super, a tady je skin. Jo. Hele, já mám u sebe, myslím, medkit, takže já ho použiju. A nejde se brát. Ježíš, mě se to zase asi nevím. No ale nemám, jo mám u sebe painkiller. Jo, paráda, jsem úplně zdravý. A mám jeden náboj do katany. Jo, co když ho vypotřebuju? Jeden náboj. Co když ho vypotřebuju? Hm? Jo, to je špatný, no. Nic. Takže, mám, tuším, plný baton. Co když si ho vystřílíš? Cože? Co když si ho vystřílíš, jo? Jo, no. Kde ty seš teda? No já jsem byl u toho Ford Dragon, ale měl jsem lag, takže se ještě, takže se připojuju, 3, 2, 1, teď jako jsem tady. Jako lag na vlasy? Já tě nevidím. Ne, na auto. Teď. Jsem před vchodem. Jo, před vchodem, tak to musíš tady, tady takhle dozadu. Použitý sniper. Už tady jde sebrat, jo. Sniper skin, jo. Tady je něco... Počkej, ale tak ty jsi někde jinde, ne? Teď tady, tady jsou ty věci. Jo, aha, no já byl před Ford Dragon. Aha, tak to tady zabil ještě někoho jinýho. Pojď se sem kouknout. Ahojky! Finky. Běž tady já nějak taky... rozsekám ho, mojí kaptanou se jedním nábojem. Jo. Co to kurva bylo? Co to bylo? Co to má být? Co to je? Janí? Co to je? No. Jo, aha. Právě jsi slavná. Jo. Vstoupila se nám do vysílání. Normálně natáčíme video a to jako to ono. Zrovna ses jako připojila. Dobrý, nechceš s náma hrát DayZ-ko? Cože? Ježiš, s náma nechceš hrát DayZ-ko, protože my zrovna jako nahráváme, víš tak. To je dobrý. To je dobrý, no. Pak pošli tomu nějakému tvýmu kámošovi nebo fanouškovi, nebo co jsi to říkala. Aby ti věřil, jako že se mnou volala, víš co. To je v pohodě. No, takže už tady mám, musíme představit kamarádku, kterou jsme měli přizvanou v hovoru a pak ona se nějak vzdálila a my jsme začali nahrávat video a ona se zase připojila. Takže ahoj. Ahoj. já potřebuji napít. Dokud nezdechneš, takže nikdy. No jo. Hele, měli bychom někam jít, nebo zase přijde ten bazerant a já zase budu se dělat. Jo, pojď. Kam půjdem? Někam na vesnici. Na vesnici. Stanovat. Čili teď mám u sebe rohlík a ho musím sežrat, ještě tady mám pomazánkový máslo. A hele, tady umřel někdo jiný, fakt že jo. Jo. Tady je. A jo. Seberem to. No, já už nemám místo, takže. Tak já možná něco vezmu. Třeba tamhle to vypadá jak Baťoch. To vypadá... Jo.
taky nemám místo. Jo. Mám u sebe něco nepotřebného. A lístek, kámo. A lístek. A lice patk. Tak máš i lístek. Tyve, proč mi to trvá 2 hodiny, ty vole. Ale dvě to hodiny nejde. Ještě, 2 hodiny ještě ani nenahrám, já tě ho vyžeru. Ne. Hele. Máš čas. Ale to je možný. Mě to fakt nejde teda. Tak? Už jo? Cože? Your backpack is full, tak nic. Tak počkej, reconnect. Opět. Bereš si ho nebo si ho vzít? Co? Povídej, rychle. 3, 2, 1. No tak si ho vem. Tak já si ho vezmu. Právě jsem victimu vyžral a least pack. Smutný je, že já stejně chcípnu dřív jak ty, takže... Já se opak zase vemu klid. Vezmej si ho po mně, dobře? Vyřešeno. Dívej. Jení? Ano? Řekneš nám něco zajímavého, když už tady seš? Venku je tma. Jo, to tak bývá, no. Ne. Tak nám třeba řekni, jaký je u vás počasí. Momentálně. Prší. U vás prší, počkej, tak to se musím mít přikrýt auto, protože to přijde k nám. Malinko, ale no jakože poprchává. Auto, ale... to mě sere. Vikty, a jak je u vás? Foukavo. Máš katanu? No právě si ji chci vzít, počkej. No, já ti vyžeru. Budu mít 2 náboje do katany. Takže teď jsme v samurajové. A můžem si jít useknout palici. Allah akbar. Teďka by to chtělo nějakou takovou tu hudbu. Samurajskou úplně. Jednak mimochodem nevíte někdo, jaká je samurajská hudba. Ne. Jde do Google. Google, ten nějaký člověk. Jde mu nějaký vesnice? No, chtěl jsem jít, no. Proč jdeme na letiště? Poletíme do vesnice. A tam je autobus, tam je autobus. Kde. Tamhle, na letišti, tam před letištěm. Jdem. Že my nemáme ani kanistr. Musíme najít ten tvůj... To tvoje auto, jak mělo... Jak no, ale to nemáme kola, že jo? Já mám 2 kola. 2? Nebo tak ještě 2. Kde muchy byly 4. Jo. Tak to je fala. Tak to je trapný. Mm. To je pěkně trapný, ale víš, že autobus má taky 6 kol. Pochybuji, že by jezdil. Prosím. Počkej, what the fuck, ty vole. Ale proč to laguje, když mám nízký ping? Trošku nechápu. Ne, nemá nic, kašlem na to. Proto jsem do něj automaticky hned začal třískat. Ok, jdeme ho rozmlátit. Jo, Allah akbar. Víš, že to je nějaký autobus pro invalidy, když tam máte ty značky. A jedno, jdem dál. Ale já teda ještě nikdy v reálu neviděl, no vlastně jo, viděl tam. Autobus pro kriply? Ne, to má vzadu 2 kola. Ty jsi neviděl autobus, co má vzadu 2 nápravy? Jo, viděl. Jako 2 kola, to znamená, že má 1 nápravu, to má každý autobus. No jako vzadu, ale jako 4, jakoby. No a tak ale řekl 2, že jo, takže jako prostě... No jakoby 2 vzadu na jedné straně. No na jedné straně, to jsi neřekl. Ale jako vzadu. No jasný. Kam půjdem? No, na letišti většinou bývá letadlo, viď, ale... Ale týpek na motorce, já ho očoruju, týpek má sufurku. Kde? Pojď sem. Jsem tady. Vůbec nevím. Mám sufurku. Zár, jedu pryč. Jo, úplně. Já mám tak... Hej kamo, já mám takový lagy, že se mi podařilo mimo jízdit. What? Počkej, ty jsi fakt vzal. Jo. Čekej na mě. Dělej naskoč, dělej. Já nas... No, já... Ono se to tam asi aktivuje. Jo, jsem tam, jedem. Hej, tak to je snad poprvé v životě, co mi pomohly lagy. Že kdybych neměl lagy, tak... Neuvěříš, kolik já mám ping, nebo měl jsem teď. 41 mám teď, jo. Já jsem měl ale 69. Ty krásno, tak ty vole, tak hej, sbírej. Vem si ten. Ale já mám strašný lag, já se musím rekonektnout, počkej tady. Tak jo. To nějak strašně laguje ten server, kámo. Na mě to funguje, hele, já uploaduju video normálně, teďka mám teda ping na místě. Ale... Já mám 30 ping, prostě já nemám vůbec lagy teď. Nevím, co to dělá. Uploaduju Car Mechanic Simulator 2015.
který jsem nahrával dneska. Já jsem ho rychle zrenderovat, protože jsem chtěl, jelikož ta hra teďka vyšla, tak si tam co nejrychleji hodit. Takže tady už vidím na místě. Fak, ty jsi už odpojil. Tak to je někdo jiný, zrhej. Ne, je tam Vikty a je u tebe Budíček. Tak už jsem to znova. Jsi tam. Jo, dobrý. Coyotpack, dělej. Jo, your backpack is full, jasný, logika. Jo. To je ta logik. A já za chvíli asi chcípnu, protože mám žízeň. Fajné. Ne, nemám žízeň, ale měl někdo vzbírat ty věci, takže. Painkiller. Ani inventář mi nejde. To mě taky předtím nešlo, to se asi musíš reconnect. Teď ti to funguje, tak já si teda reconnectu. Jo. Start playing. No jakože myslím, že šlápnu ti na větličku. Je horší. No je horší, proto jsem se toho taky leknul, že jo? Ne, myslím horší v tom, jakože trapnější, když se toho ne, lekneš. Není. Vůbec. Jedem, Vikty. Tamhle letadlo. Je tam letadlo, no ale my nemáme Benal, takže. Točíš? Myslíš, že poletí. Hele, nějakej týpek tady je. Je tam kolo. Já jako zkusit ho můžu. Tak. Já zkusím vzít to kolo zatím. Ne. Neletí, i když se mu točí vrtule a... Jo, neletí. Prostě neletí. Logic. A já chcípnu, musíme mít nějaký pití, sakra. Já mám, počkej, já mám waterbolt. Hele, hele, kámo, někdo tam je, někdo, tam je motorka, hýbe se to tam, takže jedem. Dělej, dělej. Jeď pryč. Tam přímo, co ty věci byly, čum, vidíš tam? Počkej. Vidíš? A jo, a jo. Nějak to prostě projeď, nenabourej do něj. Ne, ty vole. Jeď pryč, nejezdí k ním. Já je vytroubím. Ty seš vůl. Počkej, vezmi si ji, černí mu to, dělej. Tak jo. Dělej. Černí mu tu motorku. Já za ním běžím. Aha, tak já mám lak, no. Mám jí. Co jsi věděl, že... Počkej, já mám lak, ty vole, to si dělaj kozy. Mám má jenom 9 benzínu. A proč to laguje? Tak já tady nechám tu druhou a vezmu si tu tvojí. Jo, tak dobrý. Tako. Tak, hele, tak on jí ukrad. Ale to tady, no, ta naše má víc benzínu. Jo? Mhm. Tam měla jenom 9, ta naše má 60. Tak za chvíli... Jo, on je to hacker, tak dobrý. On se tady portnul na barák a letěl někam pryč, tak... Mám ho nahraný, jo. Reportnu ho, hajzla. Jo. Fajne. Ty máš úplně neuvěřitelný lagy teda v tom případě. Ale mám 30 ping, jo, takže... Jseš tady? Počkej, tady... Jo, to seš ty. Nějaký bazerant sem běží. Vidíš, mám pistol, nevadí. Hele, a už je zase tady s tou motorkou. Černé. Jdeme. No, ono nejde střílet auto s motorkou. Nejdeme. Hele, určitě teda... zkusí to letadlo. Určitě jo. Vem tu motorku. Tak ale bakať. Počkej, zastav. Berí. Berí. Pojď. Ty mami. Jedem. Taková šmela. Šmela action. Hele, čum na to letadlo, viděl jsi ho? Jo. Ty vole, takový hacker. Čár, kámo. Ty vole, nějaký bazaranti. Pojď pryč. Potřebujeme kanister najít. Jo, no tak jdem na tu vesnici, boj, obracíme. Na kterou? Kam chceš jet? VTF. Dozadu. Táčíme. Jo. Já pojedu vedle tebe, abych tě nesejmul. Ale já úplně nechápu, proč mi to tak laguje, když mám 30 ping. Já nevím. Já mám ping 200 něco a jde to docela v pohodě. Já vím, proč to je, že já uploadu to video. Ještě zase vidím, že jdeš dopředu někam a naboural to zdi. Dokonce. Jak mě vidíš? No ne, jedeš pomalu, ale jedeš. Jo? No. Jo, tak to je dobrý, tak pojď. A jedu jakoby... jakým směrem? No, tak jak jedu já. No já tě právě nikde tady nevidím. No, tak jedeš směrem na Los Santos teďka.
Jo, tak jeden. Tak sice tě nevidím, ale tak jeden. Tak dobrý, tak já tě vidím, tak to je v pohodě. Ale hele, hlavně, že jsi na videu a... Jo. Na to ostatní už to reconnect, je to. Já dám reconnect, až někam dojedem. Jo. Než on ti dřív asi dojde Benel, víš? O, já nevidím, že by ubejval. Dobrý, takže máš vlastně máš bezednou nádrž. Jak to, že jsi rychlejší? Žrácký deck. Vidíš, že teď jdu pozadní. Jo, a brousíš to tady. Tupé. Jo, okay, ale tak, takhle. Okay. Viděl jsi, že jsem zastavil? No, vidím, že jsi zastavil, no. Tak jo, tak pojď. Jsi se jako otočil zase, jo? O můj bože, víš, že tam se projedne dál, nebo? Teď seš avk, nebo spadlo ti to, nebo něco. No. A jsme bez Victyho. Velký špatný. Velký špatný. Tak Victy mu nějak selhal internet, nebo nevím. Každopádně já jsem dojel do takový ty malinký vesničky, jak tady ke. Jo. No, je tady sniperka. Tam bude možná moje suchůky. Měla by tam být? O, problém, já nemůžu nastoupit na mojí motorku. Zaparkoval jsem ji tak blbě, že na ní nejde nastoupit. Start, playing, dělej. Počkej, ale ty, ona nejde ani vytlačit. Víš, proč jsem na dálnici. Kámo, tohle je docela špatný, jako. Jo, vidím tě. Zombie apokalypsa a já se nemůžu dostat na svou motorku. Kdyby aspoň spadla na zem. A moje moto, jo. Dobrý, mami. Lol. Kradu vzduř. Oh, what the fuck? Car jack. Už nejde. Co, kdo, kde? Ty vole, mě taky. Ajzl. No. To se, teď jsem na ní ani nebyl, jo. Ničeho. You have nothing to cook. Že? Zase, jo, tak to ti ukazuje taky. To je ten hacker, že jo? My jsme ho měli nahlásit, protože on tady teďka bude dělat bordel, že jo? Nesebereš to? No, no. Toolbox? Já už jeden mám. Tak já ho vezmu. Chceš řídit? No, no radši ne, já se povezu, že mám nějaký blbné nap, takže to. Mě ti radši dělej. Já koukám taky, mě to jde sebrat, tyhle ty věci. Ty toolbox a ty náboje bych si ale vzal, ale. Ty jo. Nejdou ti sebrat ty náboje aspoň? Tak ty. Tak ty. No, už mě to asi funguje. Právě jsem našel, a já potřebuji nějaký žraso, ale. Já mám, ale. Tak kde seš? Jo, tady. Country rifle. Víš mě? Jo. Koukej, co mám. Vidím zase přesýpací hodiny. Nevím, co máš. Ach, vidím tě laglýho, ty ve. Ty ve, ty ses někam portnul. Oši, tak tohle je brutální. Ty ve, tak... Našel jsem mlíko. Ty ve, no, tak to... Počkáme 10 minut, pak ho možná seberu. Ne? And milk, ne. Král, takovej pink. Ne, já jsem to nechtěl dropnout. Tak to je ultra fail, já jsem tady, něco položil. Bandáž. Tak tenhle díl bych pojmenoval 400 000 reconnectů v jednom díle. Enjoy. Víckrát jsme se reconnectnout asi nemohli. No, každý... Nevím, kolikrát se dneska ještě reklamy. Našel jsem žraso, paráda. Nejhorší je, že než já ho seberu z té země a sežeru, tak mezi tím zase budu mít hlad. A najde mi myš, fajne. Burger? To už, tyvo. To je docela vyfejlenej díl. To musíš přestat, ne? Ještě nejde. Ty právo. Hele, teď mě to funguje. Teď mám ping 100, lol. Mám ping 557, no, tak to ne. A někdo tady má 65 tisíc, ty vole. 65 tisíc, jo, a to jsem taky viděl, nějaký týpek se k nám připojil na server a ono mu to dalo kick za
velký ping a já jsem si říkal, tak kolik má, že jo. A on taky 65 tisíc právě. No, dám si tady rohlíky, který jsem vytáhl z ledničky, protože tatík je dal do ledničky. Je to, když máme nadměrně moc pečiva, protože on něco koupí, já něco koupím a pak se nám to nějak sejde doma, tak on to vždycky cpe do mražáku nebo do ledničky. Takže jsme měli rohlíky v ledničce. No a abych je nezral suchý, jak jsem zvyklý, abych tady nemlať tady kolem sebe. Já vlátím do tebe. No, já stojím na druhou stranu, ale. Chceš řídit? Aha, já tě vidím. No tak, tak zkusíme to s mýma lagama. Tak jedem. No. No. Jsem zadal, kolikrát mě vyklopíš. No. No, tak abych vám to teda dořekl. No, tady je moje motorka, pošlem na ní. No, jedeme jí. Abych vám to teda dořekl, tak jsem si vzal tradiční pomazánkové máslo od firmy Karlova Koruna. Tam vyrábí dokonce i takový ty polomáčený sušenky a ty jsou mrtě dobrý, že jsem jedno ve videu žral. Vikty? Aha. Tak Vikty zemřel zase. A já se divím, proč motorka jede sama rovně a narazí do zdi. No, Vikty má dneska viditelně nějaké potíže s internetem. Pokud vím naposledy, tak on stahoval GTA 5. Teda co to kecám, že samozřejmě si ho kupoval. No a stahovalo se mu to asi 14 dní a měl asi 5% stažený. Takže on to zabírá nějak hrozně moc tady. No já se kouknu k tomhle baráku, jestli tady nenajdem něco zajímavého. Je tady nějaká Coca-Cola nebo co to je. Ale lepší než nic. Pokud to teda bude sebrat. Nevypadá to. Jo, soda bottle. Fajn. No a mezi tím Vikty ještě pořád není přítomen. Jani? No. No to by to funguje, to je zajímavý. Co mi funguje? No internet, protože Vikty mu to odpadá. Já to řeknu jednoduše, já nemůžu dělat nic na internetu jako na Google, protože mi nejde internet, jde mi jenom Skype. Co to je dneska? No, takže někomu funguje jenom San Andreas, někomu nejde nic jiného. Já to řeknu jednoduše, já tyhle problémy s internetem mám furt. Tak. Já teda jenom dneska. Nevím, čím to je. Takže Vikty, ale už ne, už mám 30 ping, pojď, rychle. Vikty se nám opět vrací do hry. A tady se někdo rozkaším. A teď, no a připojím se, mám 300 ping, no to je jedno, to dáme. Kde seš? Tady na té dálnici, jak je taková ta nakloněná. Jo, tam jak spadnul a ta motorka jela sama rovně, jo už nevím. Normálně jela rovně a já jsem narazil tam do toho pilíře. A jenom Vikty, a pak jsem si všiml, že tam nejseš, protože přes ten velký batoh nejseš moc vidět, že? A tam někdo stojí, tam někdo stojí, nebo někde. Tam byl nějaký zombík, no? Ale ne. Počkej, můžu řídit, zastav. Tak jo, zastav. Tak můžeš řídit, to tak si běž, já jdu pěšky, čau. Je to, ne. A nebo tak jo. No, pomazánkový máslo, tyjo. Normálně, když jsem byl malý, tak jsem nežral nic jiného než pomazánkový máslo. Ty vole, ty jsi odsas, Dobrý, jako žijem, no. Já jsem stunter. Jsem stuntovat v DayZ-ku. Až někdy budeš mít řidičák, tak mě připomeň, že k tobě nemám nikdy nastupovat, ať už budeš řídit cokoliv. Co to kurva bylo? Tam byly náboje. Tady je pizza. A burger. Skin. Musíš jezdit pořád po zadním. Jo, co? Neskákej na ten kostel. No tady to ne, vlastně není neskákáme, tak dobrý. To je vůl! No to si děláš kozy. Já jsem myslel na tenhle ten kostel, tam je z druhé strany taky rampa. Dobrý no. To znáš tyhle stanty všechny? Jo. No.
Já znám akorát stunty. No, tak tenhle se nepoved. Vlas Venturas a pár San Fierro. Hele, auto. Jde? Teď projelo kolem tebe, doleva. K nemocnici jede. Jo, já tě vidím. Já tě vidím totiž zase přes tý pak tý hodiny, ale ty mě můžeš vidět jako že jezdím, tak jdem stuntovat. No aha. Tak to jo. Je tak... No vypadá to, že v dnešním videu asi nikoho nevykylíme. Protože budeme rádi. Ale můžem stuntovat. No v DayZ-ku jasný, tady zombíci, to je mrtví lidi, všechno. Všichni nás chtějí zabít, ale my budeme stuntovat. A jezdit po jezdící schodech, ano. Je zombie apokalypsa a my jezdíme na motorce po schodech. No, bychom najít nějaký auto. No, tak takhle ne. No, no, tak počkej, ale, tak já někam vyjedu a... Takže tímhle způsobem tu motorku za chvilku zase rozmlátíš, jako. Mám turbo. Aha, já ne. Chill out. Víš, že je dobrý, že mě teďka nezabijou, ale tebe jo. No, to je fakt boží, vole. Haló, tut. Už vím, jak se tohle dělo bude jmenovat. Nesmrtelný Vikty. Jak? No nesmrtelný Jakže? Vikty. Jo. Ty jsi se reconnectnul. Mhm. Dobrý. Já tady sežeru ty antibiotika. No nesežeru, že? Sežeru já nezbyl potřeba. Někdo tady vytvořil nějakou grup a jmenuje se Becinto. To je fakt boží. Becinka. Já jsem ještě vůbec říkal, že to je rohlík. No, je tady nějaký týpek a jmenuje se Svastika. Co? Jakoby hákové logo. Lepší nick to... Viděl jsi film kult hákového kříže. Ach bože. Vyktip. No. Viděl jsi film kult hákového kříže. Asi ne. Co tam schováváš za sloupem? No, čekal jsem, jestli tady nebude nějaký díček. Tak. A nebude tím nechtít ukrát motorku. A přišel díček Vikty a ptal jsem mě, kde jsem. Díček, to už jsem hodně dlouho neslyšel, že bys řekl. Díček, to ano, hele, čumil. To je stunt, vole. Vždycky... A teď jsem řekl, jak se dostane ven. No kurva. No to je díček. No počkej, ale jak se dostane ven? No. Trafika, skader, vole, vím, ne. To známe, ale... Víš, kolikrát už jsem z té fontány skákal? Ne. Ještě jednou a bude to po druhý. Takže... Jo, ale tohle pomenuji stunt montáž. Stunt montáž, proč? Že úplně tady stuntujem teď. Hele, bývají tady někdy nějaký věci nahoře? Nevím. Je to možný. Pamatuješ, jak v tom modu, co sdělal, jsme tady měli naší admin view? Jo, to byla pěkná fraška. To jo, a nešla bude říct brána. Musel se sportovat. Hele, tohle se mě líbí. Wow. Dostaneme to je přesně pro naší sufurku. Ty vole, to je no. Ale mapa. Tak přece jenom se mě... Jo, za chvíli to chytne, kámo. Až to chytne, tak... Tak to chytne, no. Okay. Ale dalo by se předpokládat, že až to chytne, tak to bude hořet. A pak to bouchne, možná. Myslíš? Vemem ty sirky. Nemáš dřevo? Já mám u sebe nějaký maso. Že bysme z masa udělali žraso. Nemáš, jo? Potřeboval bych se napít. Počkej, dejte mi napít. Dejte mi napít! Já vám to zaplatím. Milk. Miller Milch. Jdeme. Jeď.
Tak já jdu, tak čau. To je naše admin vila. Naše admin vila, která vlastně vůbec není naše. Kdyby tady teď proti mě vyjel zombie. Třeba na 500 energiečku, víš co? Jo, by ti to žral, vole, šubeda. Vyslal by ti dužinu. To je kreté. Bože, bo. Ty už radši nebudu dneska. Já ani doufám, že jsi to už položila. Dobrý, položila. Jo. Asi. Teď mi nějaký týpek píše kámoši. Bude píš ne. Vůbec. Bude píšu otazník. Že já nevím, třeba to je fanoušek to, ale jakože kámoši, co kámoši? Co očekává, že mu dám motorku? Ale krásně, já jsem schovaný v tvým pytli. Že, takže nejsem vidět. Vykukuje mi jenom žalu. Prej, jestli jsem co zase k... Hele, jestli si s ním chceš dopisovat, tak napiš PM93 a něco mu napiš hezkýho. Tady je maso. Ahoj. Prej, jsi originál, ne. Ne, nejsem originál. Napiš mu, že točíme. PM93. Tak jo. Jsi originál. Ale jsi originál je lepší, než jestli jsi pravý. Když mi někdo napíše, jo, jsi pravý. Říkám, no čus, jsi pravý. Na to vždycky bude píšu, ne, jsem levý. Levý krav. Tyhle, to je dobrý, my jakoby jedeme opravdu po těch schodech. Napsal jsi mu? Jo. Dobrý, hele, bouchačka. Bouchačka, ber brokovnici. Majte. Kámo. Ahoj, točíte s Victim. Teď jsem mu napsal, točíme. MG. No, doufám, že to je nějaký fanoušek, který teď momentálně bude koukat na to video. Já mám shotgun, shotgun. No ale nemáš náboje shotgun. No teď jo, koukej, mám. Jo, ty ho máš, paráda. Tak to mělem slavnostní barnu. A kde jste, přijdete po mně? Ale tak ho zabijem. Ale já nebudu odepisovat, když řídím, že jo. Hele, pití. Beru pití. Kurva pití. Já mám řízeň, nech to. No tak si to vem, tak fajn, tak promiň, já si tamhle zatím zabiju tu pizzu. Tak jako seráč, jo. Soda. Voda. Pizza. Já mám zase hlad a nemůžu si dělat pizzu. Já opravím naši sufurku. N. Pizza slice. Teď mě to napíše, že nemůžu duplikovat itemy, ne? Ne, nenapsalo. Počkej, nenasedej na to. Pizza slice. Tak. O, sežral jsem infikovaný žrádlo a víte co? Mně to vůbec nevadí. Mně vůbec nevadí, že jsem sežral infikovaný žrádlo, protože mezi tím, co se Victy rekonektoval, tak já jsem si v garáži sežral jedny antibiotika, to normálně jsem si je sežral do batohu prostě a teďka jsem si je vytáhnul a sežral jsem je. Takže mě ubilo, jo ubila, ne, neubila mi krev. No. Let's go, biač. Moc si to nejede, já tě budu tlačit, počkej. Hele, já tě budu tlačit, ne, což, já jsem těch schodečů. Počkej, to není prdě, já nemůžu, ne, no. Jo, dobrý, ne, nemůžu. Já nemůžu jenom. No přejít mě, viď? Jo, dobrý. A. Jdeš dolů. Jo, pojď, jedem. Tak já mu schválně napíšu, kde je. Tak mu napíš, jenže my máme stejnak motorku, tak jakože. No. Hele, pizza. Já jsem teďka ujetej na pizzu. Vankars, no tak to je daleko, ty vole. Vankars, no tak hlavně jako, ale co myslím, že máme motorku, my nemáme auto, že jo? My jsme měli auto, tak můžeme pro ní zajet, ale. To je daleko a nemáme auto. Týpek, dělej. Jo, dobrý. Nebo možná bychom ho mohli zabít, ať máme aspoň nějaký kill ve videu. To je zajímavý. Tak pojď. Ber ho. No asi těžko, že jo. Tak. Tak ty po něm střílej a já budu řídit motorku, aby na mě nebude. Ber tu motorku až takhle nějak zajet. Tak jo. Já nevím kde, on mě asi zbyt, já tady. Je. Kropí po tobě. No nevidím. Ty jsi umřel prej. No to je byl. Je on se portnul nebo co? Já ho neviděl. Hele, ale jsem v Los Santos. Jsem v Los Santos na pláži. Je tady. Jsem na pláži.
Šeď pro mě. On to jde oběhnout. Mám ho zabít asi něco. Kašle na to radši. Tak jo. Pojď pláš. Tak jedu na pláš. On měl spas 12, co? Mohl jsem se brát tyhle věci, ale... No, ona je pomalá, ta normální brokovnice. Tak. Ale tady jsou nějaký cizí věci. Kde se auto? Pláži? Auto, tady jaké je paint spray. Jo, tam vidím auto. Já tam k němu běž. Tady i batok nějaký. Nekouřej se mu zvejšku. Ono se mi nechce načíst jakoby kolik má benzínu a tohle. Ale nejede. Tak ho zkus ty. Tak jo. Prej půjdeme ho zabít, ať máme aspoň nějaký kill. Tudududum. 0-0-0-0-0-0-0. Proč to nechce? Pojď, jedem. To nechce ukázat ani tu blbou. Tam jsou nějaký věci, tak aspoň máme ještě věci. Ale... Vozi z proběh. Všimnul jsi, kolik máš ID. Naše staré věci. Počkej, tak já jdu ještě jeden rekonek. Je to náhoda, nemyslím si. Ten týpek mi píše, že prej se spavnul teď v Lusu, tak prej kde se střetneme. Tak to nevím. Měl bych mu napsat nějaký místo hezky. Tak třeba strip klub. Tady je takový ten checkvest post. Poušť? Někdo tady prodal teďka na motorce. To asi hádám nejtěžší. Ne, já jdu rekon... Já se rekon... Resonance tu. Resonance, kde víš, ten pánek. On, já si zde dám tu nějaký jump. Tak. On... Bože. Já tě přejedu. Ne, ne. Ne. Au, dík. Počkej, nějaký buzerát. Ne. Jo, mám jeho motorku, mám tu motorku. Tak. Hele, zase mi pomohly lagy, mám jí. Jo, mám tu motorku. Jsem u tebe. Jo, jedem. Jeď. Co? Tyve. Nevadí, to je jedno, on nic neudělá, já ho sejmu katanou za to. Dělej. Prostě ho sejmu, jeď někam pryč. Ne. Já ho sejmu. Jo, on se... Ne, nerekord. Běžím za ním. Se pro tebe vrátím. On má lagy jak prase, ale. On sbírá ty věci. Nehaj to. Já taky. Dělej, pojď, teď máš šanci, pojď, nasedni. Ne, on je tady, zase to prdela. Hele, pojď za mnou, pojď sem dolů. Já mám úplně červený pití. No, on běží za mnou, pomá. Má u sebe nějaký věc? To je možný. On si myslí, že u sebe nemám bouchačku. Ale já ho můžu zastřelit. Když budu chtít, tak ho můžu zastřelit. Co mám, by se náboju, ale nevadí. Tyve, pojď nastup, naskoč. Počkej, já jednou jsem ho trefil, Musím ho dodělat. Viděl jsem to. Pojď. Jo. Ne, musím ho sejmout. Tyve, no. Jeď někam pryč s tou motorkou. Hele, tady se... Já spadl do vody s tou motorkou. Tady se spadl do vody. Spavnul se tady nějaký týpek. Ne! Ne! Proč? On nás zabil oba dva. Ujeď někam pryč prostě normálně. To ne. Teď já říkám spadl... Já spadl do vody s tou motorkou. Ty spadl... Já spadl do vody. Možná to bude vidět na to. Tak to ne. Já jsem někde v Las Venturas, hele. Jsem vlastně. Tak to jo, já si jdu zabít. Říkám, tady je věcí jak najebál. To je nehorá. Ty baťušek. Au, někdo mě zastřelil. Ty vole. Dobře, takže... Jsem na farmě. A vidím auto. Dobrý, Kluver. No ale točili jsme asi docela dlouho, ne? To myslím. Myslím si, že jo. No, na jeden díl to asi dá. Dobrý. No, já tady zkusím skočit ze skály. Jestli pojede tamhle to auto, tak pro tebe dojedu. Nebo ono vybouchlo, no to snad ne. Ježiši. To pse, no to je jedno. Prostě to by bylo asi tak všechno z dnešního videa. Ale dojíždět pro mě nemusíš, protože já se topím právě a krvácím a plavou tady vedle mě samý žraloci.
A ono to auto stejně... Cože? Že to auto stejně vybouchlo, co tu bylo. Ale tak třeba jelo, viď? No. No minimálně, ne... minimálně chvíli lítalo, musím říct. No. Tak, umři. Umři, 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 umři. Nepůjde to, jo? Furt z něj jdou ty bublinky. Nejdou. Tak už jsem prej umřel. To je bůh. Tak jo, no. Takže vy se asi mějte, smějte. Protože to bude všechno z dnešního failovýho partu, do kterého jsme se asi 60krát reconnectli a potom vždycky, když jsme chtěli někoho zabít, tak někdo zabil nás. Ale měli jsme motorku a byli jsme ozbrojeni, to se musí nechat, že jako za ten jeden díl jsme se chtěli celkem dobře ozbrojit. Jo, to... Takže se mějte... Hele, někdo tady založil skupinu Sufusky. Pumpkin.cz, asi nějaký Čech. No nic, takže se mějte, smějte, čus, sežnu se za zatím, zarec. Čus, gejvanu. Teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoláda z Chomutova. Něco se mi vysralo na mým moskvíči. Nevím, kde to chrčí, nevím, co to srčí.